Tak určitě se těšíme, no, že už to je týden, nebo bude to týden, co jsme dohráli a určitě každý je nedočkavý, že už se nemůžeme dočkat, až to ve středu vykopneme. No. Určitě to nebude lehká série a doufám, že do toho vstoupíme hodně soustředěný. Kometa je extrémně zkušený mužstvo, extrémně dobře defenzivně hrající a my budeme samozřejmě chtít je porazit našima zbraněma, což byla ofenzíva, a doufám, že překonáme tu urputnou zkušenou obranu soupeře. Všichni jsme dobře zregenerovali, čekali jsme dlouho, těšili jsme se od začátku, ať to bude ten soupeř nebo ten. Myslím, že už dlouho jsme bez hokeje a hodně se těšíme, až to vypukne. Není náhoda, že vyhráli poslední dva tituly. No. Prostě hodně zkušený tým, že mají tam borce, kteří hráli NHL nebo hráli tady po Evropě a hráli výrazný role pro svý týmy. A prostě každý tam má svoji roli, každý tam má svoji práci a splňují to všechno na 100%. No. Každý se tam podřídí tomu systému a taky to tomu odpovídá těm výsledkům jejich. Tak oni mají celkově vyrovnaný jako tým, mají dobrý obránce, bráně mají Chillu, který chytá dobře, takže musíme makat a určitě to nebude jednoduchá série. No. Já vidím jedny z nejkvalitnějších hráčů u nás tréninku každý den, takže není důvod se speciálně připravovat na něco. Samozřejmě hráči jsou to výborní, se nějako máme my, takže já očekávám, že to bude dobrá série. Kometa nikdy neměla nějakou závratnou základní část. Pokud si pamatuju, první titul uhrála poslední dva nebo tři výsledky s jedním inkasovaným gólem a vlastně ve stejném módu prošla až k titulu. Druhý rok to bylo v podstatě to samé a letos to bude doufám jiný. Já myslím, že nemá cenu se někde mít z někoho strach, já už jsem to říkal několikrát, já si myslím, že tady máme prostě nejlepší tým, říkám to s pokorou samozřejmě, ale ta kvalita tady prostě je, taky máme zkušenosti, máme tady výborný hráče a jak říkám, bude to vyrovnaná série a podle mě záleží jenom na nás, jak se s tím popereme a jak my budeme disciplinovaní a jestli budeme dodržovat ten systém, co si nastolíme. Vyhrávat dál zápasy, dávat víc gólů než soupeř, všechny tady ty jednoduché věci, detaily plnit, pomáhat golmanovi blokovat střely, všechno tam bude hrozně důležitý. Ta sezona nám pokračuje dál, my jsme na to vděční a chceme prostě makat a bojovat jako doposud. Já myslím, že pomohlo teďka hlavně to, že jsme měli nějaký čas na to, aby jsme se mohli odpočinout, zregenerovat a vlastně připravit se na tu kometu pořádně, než kdyby jsme to hráli na 7 zápasů, tak si myslím, že to bylo samozřejmě jak náročnější fyzicky, ale i psychicky, tak my jsme si trošku odpočinuli, dobře jsme potrénovali a už aby to vypuklo.